probíhá pořád, jo, motivace. To jsem si takhle jednou říkal, takhle jsem ležel, na to převedu. Takhle jsem ležel, takhle jsem byl přikrytej. Takhle jsem vstal, takhle jsem byl přikrytej. Takhle jsem si čekal viny, když jsem měl přes hlavu. Takhle jsem byl přikrytej a spal jsem. Pak jsem se ten zbudil, říkám si, abych mohl furt takhle ležet, nebo bych mohl stát a něco dělat. No tak jsem si řekl, že budu něco dělat a vyvíjet nějakou činnost. Spolu nucený strávit 14 dní a navzájem si lezou na nervy. No, myslím tím rodiny s dětma. Chlapy na pánský jízdě a zamilovaný párečky. Tak jsem se vlastně začal různě pohybovat, protože jinak bych pořád takhle ležel. Takže to je ta motivace. To baví mě, co dělám, to mě baví, baví mě sporty, hraju hokej, golf, tenis, prostě dělám cokoliv, nic z toho dobře, ale všechno mě baví. Prostě v momentě, kdy vy tady nebudete, já poznám, že to představení bylo nic moc a že jsme nesplnili váš vysoký standard, který je na vás od prvního pohledu vidět. Ale i vás ostatní, samozřejmě obyčejná lůzry, vítám na dnešním představení. No mě baví všechno, mě třeba co mě v životě baví, tak mě třeba baví, to předvedu, takhle lehnu, takhle se překryju a to mě třeba baví, takhle lehnu, překryju se. Takhle si jdem k tomu, že takhle tu kávu a takhle. A takhle ležím. Takhle můžu ležet třeba několik hodin. A to mě třeba baví. No ale pak mě zase baví i když takhle dlouho ležím, že vstanu a rozpohybuju se a třeba takhle někam jdu, třeba to předvedu. Takhle jdu třeba sem a otevřu takhle skříňku. A už je tam akce, už je tam pohyb, už se v životě něco děje. Tady otevřu dveře, už je tam akce, pohyb, vezmu tady knihu a přečtu si z ní kousek. A to je kniha, to je jako bažáčka, tak z toho vypadaly papírky, já mu jedem zpátky. A přečtu si kousek knihy a už je tam nějaká činnost. Nebo tak půjdu třeba ven a už se něco děje, tak to mě baví tohle všechno, tak naskrát. Jsem vytvořil takovou katolickou sociální síť, která se jmenuje Facebook. Tam si každý z vás může zaregistrovat svůj vlastní profil hříšníka. Já vás tam mohu online přes chat vyspovídat. Vy si pak přes PayPal můžete kupovat odpustky. A teď vlastně od března máme zavedeno beta verzi, že se tam dají vlastně vkládat na ty profily hříšníků i fotografie, na kterých jste zachyceni. Protože je to server pro chlapy.cz, tak já to vlastně dělám všechno pro chlapy. No. Protože já mám chlapy rád.